Vážení přátelé, obchodní partneři, kolegové, dobrý den. Dobrý den, přeji všem. Zdravím vás paní doktorkou Heindlovou z Jánských Lázní, kde paní lékařka na regeneračním pobytu, tak aby se připravila na svoji lékařskou sezónu, která typicky začíná v září. Paní doktorka Heindlová je naše dlouhodobá spolupracovnice, zákaznice a dovolím si říct, přítelkyně společnosti Scepter. Ano. Zároveň je alergoložka a imunoložka, má svoji soukromou praxi na Praze 8 na Karlínském náměstí a jí tímto vítám ještě jednou. Dobrý den. Děkuji mnohokrát za pozvání a za příležitost se podělit o mé zkušenosti. Taky děkujeme, že jste nás přijala ve svém hotelovém apartmánu. Proč jsme se dneska sešli? My jako společnost Scepter spouštíme prodej spánkového systému, který je chytrý a je zdravý a jmenuje se obecně Kvanomet. S paní doktorkou Heindlovou jsme se domluvili na tom, že jí v rámci jejího pobytu v Lázních poskytneme systém Kvanomet do jejího apartmánu, aby nám ho otestovala. Je to první osoba v Československu, která systém Kvanomet testuje a podělí se dnes s námi mimo jiné i o svoje zkušenosti. Tak, ale aby jsme se dostali k meritu věci. Paní doktorko, pojďme si popovídat obecně nejprve o spánku a jak je spánek propojený s vaší odborností. To znamená alergologie a imunita. Tak, jakým způsobem kvalita spánku ovlivňuje imunitu člověka? Je tam nějaká spojitost? Je to velmi zajímavé téma. Je to tak zajímavé téma, že sice není řešeno na mezinárodních kongresech, nicméně by asi mělo, protože stále přibývá pacientů, kteří mají takzvaný únavový syndrom, což je dost vágní název pro obrovský soubor onemocnění pacienta a všechno to vyplývá z vyčerpání organismu, ze stresových reakcí a z toho, že v poslední době v podstatě my, Středoevropané, nežijeme zdravě. Všechny ostatní státy, africké, asijské, mají daleko horší životní prostředí, ale žijí víc v přírodě a mají větší pohodu, mají lepší spánkové podmínky a mají i lepší stravu možná a lepší vzduch, než máme my. Takže imunita, alergie špatná, v podstatě alergie stoupá neuvěřitelným způsobem. Když jsem začínala před už hodně lety, bylo zhruba 25% alergických, dneska už je 35 a 30, a imunita opravdu, ona se taky tak podrobně nevyšetřovala, ale z toho, co máme teď k dispozici, pacienti jsou často pod velkým tlakem a ty následky imunitních reakcí jsou opravdu význačné. Řekla bych, že leckdy jsou i větší, než je koronavirus, který je tak jakoby teď v popředí a všichni řeší jenom koronavirus, ale je spousta nemocí, které právě vyplývají z vyčerpání, ze špatného životního stylu a z toho, že taková ta střední generace, mladá střední, která by měla žít aktivně, žije v podstatě na dluh. Dobře. To znamená, že spánek přímo ovlivňuje moji vyčerpanost anebo nevyčerpanost, tím pádem přímo ovlivňuje moji imunitu, tak jak se moje tělo chrání proti nemocem od COVID-19 až po rýmu. Je to tak? Ano. Výborně, skvěle. Teď si pojďme povědět něco o alergii, protože to je vaše druhá odbornost. Tak jakým způsobem alergie souvisí se spánkem? Ano. Mám velmi rozsáhlou praxi, minimálně 3 až 5 tisíc pacientů a v dnešní době výrazně stoupá alergie na roztoče. Když jsem před 25 lety začínala, velmi dominovala pilová alergie, ještě tak plísně trošku, a teď narůstá obrovsky alergie na roztoče a na zvířecí mazlíčky. Opravdu téměř třetina populace má nějakou reakci za svůj život alergickou, jak alergickou rýmu, tak svědění pokožky, alergickou konjunktivitidu, svědění očí a v nejhorším případě alergické astma. A jak to souvisí se spánkem nebo se spánkovou hygienou?
Právě proto, že nejvíce ty roztoči drží právě v madraci. Ano. Všude, kde je prach, je roztoč, takže zácluny, závěsy, koberce, ale v nejdůležitější řadě madrace je velmi důležitá. V podstatě na té madraci strávíme třetinu nebo minimálně čtvrtinu svého života. A je to velmi podceňovaná záležitost. Pacienti spí na madracích starých 5, 10, 15 let a přitom už víme, že i v nové madraci po 3 letech se drží roztoči, dráždí hlavně jejich exkrementy, jejich částice, oni mají tříměsíční cyklus, takže se rozpadají a ty drobné částičky 0,3 mikronu velké dráždí sliznici. Tím, že máme to prostředí, kde jsou ty roztoče, máme v noci pak ucpaný nos, svědí nás oči, pokašláváme, což většinou přivede pacienty do ordinace a při testování a zjištění alergie na roztoče je nejdůležitější moje otázka, jakou mají madraci. A ještě je to taky z ptačího trusu. Lítají hodně holuby a pacienti mají spoustu taky domácích mazlíčků, tak pak je ještě opravdu velmi vhodné mít nějakou čističku vzduchu. A samozřejmě ta vaše zase patří k těm zdaleka nejlepším. Co vaši pacienti odpovídají, když jim zeptáte, jakou mají matraci? Typicky. Ano. Řekla bych, že leckdy ani nechtějí přiznat pravdu, že říkají, že starší, ale při podrobnějším jako rozhovoru se zjistí, že je minimálně stará 5-10 let, ale co ještě někteří pacienti taky spí na rozkládacím lůžku, na nějakém jako ani nevím, jak se to řekne, gauči, že jo, nevím, jak se to ani řekne, nebo i děti spějí jako různě. Děti bohužel jsou teď často z rozvedených rodin, mají střídavou péči a ne vždycky je to všechno upraveno tak, aby to bylo ideální potřebám. S tím souvisí takový fenomén, že já mám pocit, že se lidé poslední dobou hodně starají o svoji štíhlou linii nebo více než to bylo předtím. Možná už pochopili, že existují nějaké čističky vzduchu a využívají, kupují je. Poslední dobou se výrazně zvýšil prodej například potravinových doplňků a vitamínů. Lidé to řeší, ale ta spánková hygiena není úplně v popředí obecného zájmu, zejména tedy v České republice, když já se podívám na své přátele, tak málo kdo to řeší, lidé spí tam, kde zrovna mohou, nebo co jim připadá dostupné. Neměli by se lidé více zaměřit na to, jakou spánkovou hygienou vlastně prochází jejich tělo v průběhu toho spánku, kdy to tělo typicky regeneruje, vypořádává se s vnitřními procesy, možná nějakými latentními zápaly a tak dále? Ano, to mi určitě mluvíte z duše. A ještě připomenu takové víkendové pobyty a to si ještě představte, že jedna madrace a jedno lůžko má pacient doma a velké procento pacientů má nějaké lůžko u babičky nebo na chatě, kde jsou plísně, kde je to opravdu běžně 20 let nebo i více let staré, kde to není jako molitanová madrace, ale kde je to leckdy i žíněná madrace a kde se drží plísně, drží se tam bakterie, drží se tam roztoči a pacient a i často dětský pacient, který přijede po takovém víkendu, je v naprosto horším zdravotním stavu, protože právě to, co měl čerpat, ten čerstvý vzduch a eventuálně tu stravu, to se řeší na tom prvním místě, ale to, kde spí a jak mu ta noc škodí, se neřeší. Děkuju. Tak a pojďme si teda říct, když tohle všechno víme, nebo teď se nám o tom řekla, jaké spánkové prostředí bychom si tedy měli zvolit pro to, abychom podpořili svoje zdraví, svoji imunitu, abychom se nevystavovali alergiím a měli prostě ten spánek takový, jaký má být. To znamená klidný, tělo regeneruje, nebudím se, nepokašlávám a tak dále. Co bychom teda okolo sebe měli za prostředí obecně řečeno vytvořit? Dávno už víme, že ložnice nebo místo ke spánku by mělo být
jakoby určené jenom k tomu spánku. Není vhodné, když se v obývacím pokoji rozloží nějaký gauč a spí tam rodina. Místnost musí být naprosto čistá, vyvětraná a s dobrým vzduchem. Ano. Musím říct, že tam s tou čističkou terapie R je super dobrá zkušenost, že je, má tichý provoz, vyfiltruje všechno, protože pacienti někteří i kouří, někdo z rodiny. Během pilové sezóny si pacienti otevřou okno, nalítá jim tam spoustu alergenů. A takže vzduch je velmi důležitý. Velmi důležitá je ta matrace. Není možné si lehnout na matraci, která obsahuje spoustu těch alergenů, a na druhém místě, která je nevhodná, může být buď příliš tvrdá, nebo příliš měkká. Pacienta, který je velmi hubený, tak to tlačí. Pacienta, který je obézní, tak se zase potí. Důležité je si najít takovou matraci a z vlastní zkušenosti vím, že to vůbec není jednoduché. Já jsem si sama koupila minimálně dvě, než jsem byla až trochu spokojená, ale nedovedla jsem si představit, že ještě může existovat něco takového, co jsem vyzkoušela teď. To je opravdu luxus. Paní doktorko, tím jste mi úplně vytvořila oslí můstek pro moji další vlastně poslední otázku, nebo soubor otázek, a to je tedy vaše osobní zkušenost s naším systémem zdravého a chytrého spánku Quanomed. My jsme vám poskytli topr, který se jmenuje Top Quano. Tento topr, jak jsme si řekli, v sobě obsahuje veškeré vlastnosti, které Quanomed má. To znamená latex, stříbro, karbonová vlákna, které stíní elektromagnetické vlnění. Dále v sobě má složku Biom, což je termoaktivní složka minerálu, patentovaná. Takže pracuje s naší infračervenou energií nebo zářením, které potom vrací zpátky do těla. Tím pomáhá tělu rychleji regenerovat, sklidňuje tělo a zároveň působí protibolestivě. Tak to je první věc, Topr Top Quano. Druhá věc je naše matrace Max Quano, která obsahuje luxusní kašmír a technologii Silvertech. Potom dva polštáře, jeden ergonomicky tvarovaný Ergo Quano, druhý se jmenuje Dopio. A teď mi řekněte, jakým způsobem se vám na našem systému spalo, jak jste si odpočinula, případně pokud byste to měla porovnat s klasickou hotelovou matrací, která zde byla poskytnuta panem hotelierem v tomto apartmánu. No, tak právě už přemýšlím, že budu muset šetřit a ošetřit ještě víc pacientů, abych si mohla zakoupit takovýhle luxusní přípravek nebo takovou věc, která mi v životě v podstatě způsobí tolik dobrého, a to jak fyzicky, tak psychicky. Ano. Musím říci, že ten povrch je neuvěřitelně jakoby milý, je jako hebký, je to takový mazlivý až, takže cítím se, i když je tady poměrně horko, člověk se nepotí, matrac se obejme, hezky tělo, takže i po nějaké masáži, kdy mě tadyhle bolejí záda, trapézy, nic mě nebolí. A ta možnost výběru těch dvou polštářů je taky úplně super. Někdo má rád trošku vyšší. A hlavně ta možnost si to dát anatomicky pod tu hlavu je taky úžasné. Už dávno se ustoupilo od toho, že máme spát na něčem tvrdém a rovném. A musím říct, že to je velmi zakotveno u pacientů, že nespí ani na polštáři, že mají pocit, že to je lepší, není to lepší, protože ta páteř má fyziologické prohnutí a zahnutí a ideální je, když je materiál, který se tomu přizpůsobí. Zkusila jsem obě varianty, musím říct, že jsou obě varianty, nerozeznám já jako like rozdíl, takže obě varianty jsou srovnatelné. Tady je samozřejmě ten kašmírový povlak, ale to můžeme lecčím nahradit, i tenhle ten je příjemný, ale co do kvality a obejmutí teda v takovémhle příjemném obětí, to opravdu se spí úplně jinak.
Jak se vám usínalo? No nádherně. Právě já mám poměrně v novém prostředí trošičku jakoby problém. Už mám taky nějaký věk a jsem taková hodně senzitivní, takže nemám ráda nové prostředí, novou postel. A díky teda tomuhle preparátu jsem se cítila jak šípková růženka. Tak to je skvělý. A ráno, když se zbudíte, cítíte nějaký rozdíl? Možná člověk je odpočatější, má více energie, nebo také ne, jo? Určitě bych řekla, že se cítím dobře. Jsem tady trošku unavená z těch procedur nebo z toho cvičení. Doma zdaleka tolik necvičím, ale rozhodně se neprobouzím unavená. Probouzím se radostně a těším se opravdu na to, že si to pořídím domů. Výborně, skvěle. Tak po téhle krátké zkušenosti s naším systémem zdravého chytrého spánku Quanomed, dokážete už říct, jestli byste doporučila tenhle systém vašim přátelům, známým nebo i sama sobě? No, právě přemýšlím o tom, že pacienti často investují, ale musím říct, že mám jako velkou část pacientů poslechnou mé rady. A že si často koupí opravdu i přikrývky nebo prostěradla nebo povlaky proti roztočům, aby se toho, že dbají na své zdraví. A určitě tohle nebude levná záležitost, ale když to porovnáme s tím, kolik si pacient koupí těch potravinových doplňků, jak jste zmiňoval, kolik si koupí rádoby zdravé stravy, která leckdy ani nemusí být až tak zdravá. Takže nedovedu si představit, že by hodnota luxusního kožichu měla pro mě větší cenu, protože ten si vemu párkrát za zimu a ještě mám strach, aby mi ho náhodou v divadle někdo neodcizil. Když nebo nesežrali moly. Přesně, ale takováhle postel, na který spím denně, to je opravdu, bych řekla, investice, když tak přemýšlím, asi nejrozumnější. Navíc to není investice krátkodobá, ale v našem případě dlouhodobá, ano. Protože ano. naše všechny produkty z řady Quanomed by měly vydržet 10 let a více tomu zákazníkovi, který je vlastně bude denně využívat celou svou rodinu. Ano. Výborně, paní doktorko, já vám děkuji moc. Já také děkuji. Je s váma spolupráce milá a hlavně nejdůležitější je, že všechny přípravky, přístroje a pomůcky, které jsem od vás zažila, jsou ve špičkové kvalitě. Jako pracuju nejraději s farmaceutickými přípravky, které jsou špičkový, tak i v těch doplňujících věcech. Jak tady v lázních? Mají tady něco od Certru? Právě jsem velmi s povděkem viděla, když chodím na elektroléčbu, magnetoléčbu, že je i biotronová lampa, kterou mám ve své ordinaci v menším provedení a tady je úplně ta největší nastavitelná, kde cvičí pacienti se zamrzlými rameny, zvedají ruku, to myslím, že nejčastěji, a tenisový loket, že tam je velmi často, tak to mě potěšilo. Takže Certr vás provází v Janských lázních. Ano. Nezávisle na tom, jestli jsme zde my nebo nejsme. Ano, je všude Výborně. Přítomný. Paní doktorko, děkuji vám moc. Já bylo také. To milé povídání. Přeju vám krásný pobyt v Janských lázních, dobré počasí, dobrou náladu a dobrou pohodu a hlavně hodně zdraví. Já přeju také všem zúčastněným i těm, co jsou doma, aby se krásně užili ještě léto, aby načerpali nové znalosti a aby se nový přípravek, aby mu přeju všechno nejlepší, no. Děkujeme. Aby se mu dařilo. Mějte se všichni krásně. Naschledanou. Naschledanou.